Nazdar, tady Pefu a Lukison, hlásíme se z Londýna. Jsme tady na výletě, ale trošku jiným než normálně. Máme s sebou rodinu. Celou Lukisonovu rodinu. Táta, máma, brácha a Dominika. Co nás v Londýně čeká? Protože to byl dárek pro rodiček 50 nám, tak samozřejmě obejdeme všechny známé památky. A jako je? Nebo to nemusím vyjmenovávat? Nemusíš, to uvidíme. Dobře, a co jsem měla říct dál? A jak už nás znáte, budeme taky hlavně jíst a pít. A jsme tady, jeden z highlightů, který jsme si nemohli nechat ujít. Borough Market, tržnice plná dobrýho jídla, pití. Jeli jsme do Londýna, aby jsme si dali francouzskou kachnu. Dali jsme si super kachní wrap, je to nadupaný kachnou, cibulkou, zelím, červeným i bílým. No prostě žrádlo. Tak, dali jsme si rychle v oběd na Borough Marketu, jedno pivo na slehnutí a teďko vyrážíme směr Camden Town, nebo Camden Market. Na večír. A projdeme si to tam a asi někde zakořeníme v nějaký hospůdce, dáme si nějakou pintu a bude nám dobře. Jsme v Camden Town. Kam jdeš, Peťa, Camden? Camden. Hey, we are in Leiden. Welcome to Leiden in Camden, the best market in London. Camden Town, to je tutový místo. Spousta fejkových obchodů, ale taky spousta opravdového stánku s jídlem, což máme rádi. A no, jdem to tady očíhnout, vypadá to skvěle. Narazili jsme tady na super stánek s bombastickým jídlem a hlavně fenomenálním týpkem, který je super sympatický, na větě úplně energií. The best curries, stew and soup selected from around the world. And I'm gonna show you from the deep India with coconut cream, lentils, better than my grandma's. It's empty, but they are really nice. To jídlo má fakt perfektní, takže doporučujem, jestli tam narazíte na tohleto týpka, tak neváhejte a zastavte se u něj minimálně na pokec. Best customer ever! Londýn den druhý, máme za sebou klasickou snídani, takže jsme zase úplně vypnutý. Dneska nás čeká... Co nás čeká, Peťa? Dneska nás čekají hlavně parky, teďka jdeme na Trafalgar Square, takže úplná klasika všech klasik. A pak zase nějaký dobrý jídlo a bohužel bude pršet odpoledne. Tak uvidíme, jak se to vyvrbí. Čau! Hey.
den v Londýně začínáme luxusním kafem, ještě z luxusnějšího kávovaru. Super kafe se procházíme čtvrtí Schrodich. Wow. It's beautiful, man. Je to takový Kreuzberg v Londýně. Spousta super graffiti, krámečků, trhy. Zatím je to všechno zavřený, ale ulovíme tady určitě tutovou snídaně. Jdem na ní. Tak jak dneska? Unavená. Jak to? Hladová. Dobrý to je, ale všude otvírají až v 11 a my jsme stávali už v 8. Zakokrhání. Zastavili jsme se na Bagel Bake. Vyhlášený krámek, super bagely, masový, se sejrem, otevřeno 24/7, to musíš ochutnat. Úžasný tržnici, která teda pozor, otvírá až v 11, což jsme nevěděli, takže jsme tady 2 hodiny kroužili. Ale fakt jako vůbec to není přeplněný, za mě to není ani nějak hrozně drahý a najdeš tady průřez kuchyní z celého světa, takže super. To vypadá líp než doma. Tak.